Já jsem Jan Štráfelda z Adaptiku. Budeme se tady bavit o responsivních e-mailech, navážu na Tomáše. My máme trošku specifický procesy, máme vlastní mailer, děláme pro klienty, kterým děláme většinou ty maily hodně na míru, takže nemůžeme moc používat šablony nebo nějaký obecný úrovně, všechno kódujeme vlastně z nuly. A o tom teda budu mluvit, tak to berte jako s rezervou, není to jediná možnost, jak udělat responsivní e-maily, určitě se najdou cesty, jak to udělat efektivněji, využít nějaké šablony, ale nebude to potom tak jakoby na míru tomu klientovi ve smyslu korporátní identity a podobně. Co myslím responsivním mailem? Vezmeme normální mail, vytvořený tabulkama, inline stylama, tak jak o tom mluvil Tomáš, který funguje v Outlooku a ve všech starých klientech. A v hlavičce k němu připojíme přes Media Queries další vrstvu, responsivní, čímž to začne fungovat pro chytřejší zařízení. A zároveň to znamená, že můžeme použít už vymazlenější kaskádový styly, protože tyhle zařízení už je umění. Otázka, proč vůbec řešit responsivní e-maily, na ní odpovídá tato statistika z března, teda bohužel pro zahraničí, která říká, že 48% lidí si dneska maily otvírá v nějakým mobilním zařízení. Pro Českou republiku statistiky nejsou úplně dostupné, nebo nejsou mi známý. Asi to nebude tolik, ale v podstatě je to jen otázka času, kdy to doženeme. Víme, že teď v České republice je zhruba 10 až 15% přístupů na normální weby, tedy z mobilních zařízení, a číslo rychle stoupá. Víme taky, že lidi zhruba 150krát denně kontrolují svůj telefon, když dělají různé činnosti, čtení mailů patří k těm nejvíc často dělaným. A víme taky, že když si ten člověk najde ten mail v telefonu a nerozumí mu nebo se mu nezobrazí dobře, tak ho smaže a už si ho nezobrazí na notebooku nebo na desktopu. To dělá strašně malý procento lidí. Problém je v tom, že ty responsivní e-maily nepodporují všichni klienti z těch mobilních zařízení. V podstatě to funguje jenom na tom iOS, na těch mailech, v defaultní aplikaci na iPhoneu a v nějaké defaultní aplikaci na Androidu. Nicméně tohleto číslo dohromady už dává jako zajímavé množství těch příjemců, kvůli kterým už teď má smysl to řešit vlastně. Tadyhle jsou zase statistiky ze zahraničí. A je vidět, že tam prostě 25% lidí používá iPhone, 9% používá nějaký mobilní telefon s Androidem. Jsou to vlastně statistiky otvírání mailů napříč všema různýma zařízeníma, včetně Outlooku, iPadu a tak. U nás zase ty statistiky asi budou trošičku odlišný. iPhone asi nebude mít takové procento, možná bude mít to rozumná čísla ten Android. Ale jak říkáme, to je jen otázka času. Co si představit pod tím responsivním mailem, respektive pod mailem, který chceme dobře zobrazit na mobilním telefonu? Představíme si úplně jednoduchý mail, co nejjednodušší, s jedním sloupcem, roztaženým na 100% šířky, s obrázky, které se přizpůsobují, tak jak to známe z responsivních webů. Je potřeba dbát na to, aby byly dostatečně velké texty, protože u mailů pro desktop si běžně používají 12-pixelové třeba texty nebo 13 pixelů někdy. Pro ten mobilní telefon už je potřeba použít něco 15-16 pixelů. Musíme taky vyřešit, aby se ten mail dobře ovládal na tom dotykovém zařízení, takže udělat dostatečně velká tlačítka a dostatečně velké call to action paletky. Udává se 44x44 pixelů, že je jako rozumný číslo, kdy už to člověk dokáže se trefit i s tlustýma prstama a tak. A samozřejmě důležité jsou ještě kontrasty, protože
přece jenom člověk ten mail může číst někde v autobuse a vidí to úplně jinak, než v nějaké zatemněné kanceláři nebo u počítače. Tak, pustíme se do kódování. První věc, co uděláme, je, že nastavíme padding a margin na nulu u elementu body, protože jinak na tom iPhoneu se nám vytvoří kolem mailu bílej rámeček a to nechceme. Druhá věc, to už taky zmiňoval Tomáš, že zrušíme to automatické zvětšování textu, protože by to zase se rozpadlo a nefungovalo by to tak, jak chceme. Tohle možná nemá smysl komentovat, to asi jste všichni použili. Znáte, dobrý je vědět, že když tohle dáte do hlavičky, tak ten mail přestane fungovat v BlackBerry zařízeních. A to takovým způsobem, že se vůbec nezobrazí. Takže jakoby vlastně tím zabijete všechny BlackBerry příjemce. Kterých je naštěstí teda málo v Čechách, si myslíme a doufáme. A možná je i nějaká lepší cesta, jak dosáhnout toho, abyste je nezabili, ale my jsme na ní nepřišli a věnovali jsme tomu docela dost času. Takže zabijeme. A pak do hlavičky dáme media queries, tam není asi žádný problém. Stejně jako u responsivního webu se to neřeší přes nějaký breakpointy, že by si člověk nadefinoval, že ten mail při 320 pixelech bude vypadat takhle, při 200 bude takhle, ale řešíme to tak, že se vlastně ty jednotlivé prvky skrývají nebo přesunují podle toho, jak je to zna potřeba, kdy už se nikam nevejdou. Přiřazení stylu prvku taky není úplně jednoduchá věc. Je dobrý používat třídy přes selektor, protože když to člověk neudělá, tak v Yahoo mailu nebo Yahoo mail na desktopu potom zobrazí ten vlastně ty definice pro ten responsivní web. Takže se to celý rozpadne a vypadá to divoce a nefunguje to. Ale náprava je jednoduchá a vlastně bezbolestná. A pak je dobrý dávat si pozor na unikátní názvy tříd, aby to nekolidovalo v nějakým freemailu nebo nepřebíralo to potom styly toho freemailu. Tohle je častý problém, řekněme, že máme tabulku, změníme ji na 100% šířky, nějakým způsobem si upravíme paddingy, tak, aby se nám to zobrazovalo, ale často narazíme na případ, kdy máme v tabulce dvě buňky vedle sebe, které už na mobilním telefonu se nám nevejdou vedle sebe, takže to vyřešíme tímhle tím způsobem, roztáhneme na 100% šířky a floutujeme, čím se dostanou pod sebou, jednoduché, elegantní řešení. To important je tam důležité, protože tím přepíšeme ty styly v inlineový, které jsou u té tabulky zapsané na tvrdo. Obrázky asi taky používáte všichni v přikodování normálních responsivních webů. Existuje ještě možnost, že obrázek neroztáhneme na 100% šířky, ale že ho skryjeme úplně a přidáme mu pozadí, protože v tomhle případě už můžeme pracovat s pozadím úplně klasickým způsobem, ta zařízení to umí. Samozřejmě to vyžaduje případ, kdy nevadí, že se ten obrázek nějakým způsobem ořízne ve chvíli, kdy to zařízení má malý displej, typicky nějaká textura třeba nebo nějaká hlavička. Tak, tady ukázka a to vám zkusím. Takhle vypadá prostě adaptiční newsletter zobrazený v Outlooku třeba. Jak vidíte, tak jsme si vymazlili kulaté rohy klasickým způsobem, že jsou tam nařezané obrázky v tabulkách, buňkách. Teď to zmenšuju a dostávám se k responsivní verzi. A v tuhle chvíli mi tam skočily ty styly z hlavičky, takže se stalo to, že kolibřík se schoval, písmo se o trošku zvětšilo, zvětšily se tlačítka, ovládací prvky, zvětšily se odkazy na to sdílení těch jednotlivých článků v sociálních sítích. A když s tím budu pokračovat dál,
tak teďko mi už zmizely nějaké paddingy a tak. Takže si s tím člověk může tímhletím způsobem vyhrát. Testování jenom drobná zmínka, to asi bude pak o tom taky mluvit hodně Tomáš. Když už začne člověk řešit ty responsivní maily, tak už se to nedá úplně testovat manuálně, že by si to člověk otvíral na různých zařízeních. Takže proto používáme ten Litmus, ze kterého pocházely všechny ty statistiky. Tam to funguje naprosto jednoduše. Pošle člověk mail na nějakou konkrétní adresu, kterou mu ten Litmus přidělí pro tu danou kampaň a zobrazí se vám za nějakou relativně krátkou chvíli screenshoty ze všech možných zařízení, ze všech možných aplikací, ze všeho možného. Strašně snadno to člověk vyzkouší a testuje. Samozřejmě je dobrý vědět, jak ty jednotlivé zařízení pak fungují a občas si to na nějakým mailu taky vyzkoušet, jak se to ovládá a tak, protože takhle dostanete jenom screenshoty. Je to teda placený nástroj, ale vřele ho doporučuju. A tady je odkaz na kurérský manuál, který jsme vypustili na veřejnost někdy na podzim, protože jsme si skolik říkali, že ty responsivní maily jsou docela velké téma a moc se o nich nemluví. A když už je někdo trošku umí, tak si to know-how hrozně hlídá a nedá se vlastně dočíst nějaký komplexní návod, jak postupovat. Takže jsme se rozhodli, že to změníme a sepsali jsme takový, nebo používáme i v Adaptiku v podstatě takový jednoduchý manuál a zveřejnili jsme ho. Takže to je možnost pro nějaké další studium a budeme i rádi za zpětnou vazbu. Leco se od té doby už zase změnilo, protože tato oblast prochází strašně velkým vývojem a rychlým, takže se objevují nové techniky. Je to trošku jako kódování ze starých časů, kdy lidi objevovali hacky na Explorer 5, tak to funguje stejně. Tak, a to je všechno. Děkuju.